propojuju módu, kosmetiku i technologie. Připravila jsem si pro vás takový žebříček 10 mazlev kousků, které musíte mít, nebo byste aspoň měli mít. Vítám vás u dalšího dílu Dresscode. Začneme u toho nejdůležitějšího, a to je pleť. Aktuálně jsem se zamilovala do jednoho zázraku, a to je sérum Advanced Genifique od Lancome. Stačí jedna pipetka na celý obličej. Ráno hlavně pro rozjasnění, večer spíše pro hydrataci, ale účel splní kdykoliv. Další věcí, kterou mám vždy při sobě, je make-up. V létě volím většinou samozřejmě jiný než v zimě. Teď jsem věrná lehkému Lasting Silk Foundation od Giorgio Armani, který je ideální do letního období. Každá víme, že najít tu správnou rtěnku není jednoduché, ale mně se to konečně povedlo. Ta moje je Rouge Pour Couture od Yves Saint Laurent. Je krásně pigmentovaná, hydratuje a já si ji nemůžu vynachválit. Miluju objevování nových vůní, ale každá bychom měli mít alespoň jednu stálici. Moje je určitě tahle od Lancome, La Vie Belle. V kabelce nebo koupelně ji mám vždy. Po ruce mám v koupelně taky suchý šampon. Vždycky není čas na to, abychom si klasicky umyli vlasy. Pro tyhle případy jsou tady záchrany, jako tento suchý šampon od Marianilla. Nezbytností pro mě je také mobilní telefon, který musí splňovat určité technické parametry, ale co si budeme vykládat, stejně s ním nejčastěji fotím. Jinak fotit skvěle umí také jeho větší brácha, ale je pravda, že ten používám spíš kvůli výbornému zvuku. No tady nemůžu zase tolik rušit, ale vy si vyzkoušíte Huawei MediaPad určitě doma. Dalším must-have kouskem, tentokrát ze skříně, je pro mě kožená bunda. Tu využijete naprosto v každém ročním období. Na jaře ji hodíte přes triko a v zimě ji můžete dát i pod kabát. Dalším kouskem je určitě malá kabelka. Tu využijete jak do práce, tak na procházku. Nemůžeme zapomenout ani na boty. Já nedám dopustit na tyto černé kotníčkové, které udělají stylovým každý outfit. Tohle je pro dnešek skoro všechno. Asi jste čekali, že se budu při výčtu must-have kousků držet menších velikostí, ale bude tomu jinak. To je ode mě pro dnešek vše a já se na vás budu těšit zase u dalšího dresscode.